Divadlo Pohádka Praha. Profesionální zájezdová scéna s repertoárem činoherních divadelních inscenací uvádí. Lidová pohádka na námět Josefa Štefana Kubína v malované scéně a s písničkami. Urva si je dneska za sebe vzala. Prádlo a ona má všechny. Na čertový je brku, sílí tě zprávě. Protože já jsem čert. Čert, hej hulá. Hej. Kde svůj blídá, kříky lidem sčítá. Nikdy nemá dost. Těší mě. Já jsem Honza. No, tam ten klej je, no. Ten se hádá, onen krade, žílí střádá, a není to žert. Vezme si je žert. Pěkně to máš napostáno, pěkně. Paní mám do pekla a její dceru za ženu. No. A vlastně taky do pekla, no. Taky. Provazka si to možná zaslouží, ale... Možná... Známá postava českých pohádek Honza prochází světem, aby se mnohému naučil, všude se podíval a nakonec si nevěstu vyhledal. Tentokrát v inscenaci Divadla Pohádka Praha dojde Honza na své cestě světem až na Čertův vrch. Zde potkává čerta Hejhuláka, který si plánuje svatbu s Marianou. Dobrý den, teta! Nech si tu tetu, nejsem tvoje příbuzná! Paní Hromasová! A jak to dopadne? Inu, to by nebyl Honza Honzou, aby... Lidová pohádka na námět Josefa Štefana Kubína v malované scéně a s písničkami. Více informací a kompletní repertoárovou nabídku naleznete na stránkách www.divadlopohádka.cz. Děkujeme a těšíme se na setkání.